Příznivci rekreační cyklistiky z Čech a Polska se letos už po 12. sjeli v rámci akce Cykloglacensis do Nového Hrádku. Celkem 500 účastníků se vydalo z 11 českých a 8 polských míst. Nechyběla ani výprava z Ústí nad Orlicí, které výjezd odstartoval hejtman Pardubického kraje Martin Netolický. Takže přátelé, 3, 2, 1, start. Akce Cykloglacensis během 12 let získala titul takzvaného otvíráku cyklistické sezony v českopolských regionech. Jejím úkolem není boj o medaile a posouvání osobních rekordů, ale spíše pohodová výška cyklistických skupin do společného cíle. Ten se mění každý rok, jednou je na straně polské, po druhé zase na straně české. Tentokrát vybrali organizátoři Nový Hrádek. Není to jenom nějaký vrcholový sport nebo závodění, ale je to skutečně spíš pro fandy, kteří mají rádi cykloturistiku. Já jsem se sem chystal na kole, nicméně ráno mě zklamal ventilek, takže musím provést opravu, snad o víkendu se podaří na to kolo vjet. Letos se pořadatelé zaměřili na nábor nových účastníků. Mladou krev získávali díky pomoci fondu mikroprojektů Euroregionu Glacensis. Pozvání dostali všechny střední školy ze členských měst, ale bylo jen na žácích samotných, jestli se akce zúčastní. Proto je pozitivní zprávou, že se jich přidalo na 200. Z každé té školy, nebo téměř z každé, prostě jedou někteří studenti, jakože se do té jízdy zapojí. Očekáváme od toho, že ta spolupráce se teď naváže a že bude pokračovat i v těch příštích letech. Letošní novinkou byly i sportovní hry na motivy her bez katastru, soutěžení pětičlenných týmů v netradičních disciplínách. V cíli čekal cyklisty ještě další společenský a kulturní program, jako beseda s mořeplavcem Rudou Krautschneiderem. Poté účastníci na místě přenocovali a vydali se ráno společně zpátky do svých domovů.